A oni bude, vítám vás u dalšího videa. Dneska jsem tady s opičákama, s Morym a Cukim. Ahoj. Ahoj. Ne. Ještě jednou a máš po zahrádce. Já se teď o to starám. Ty chceš přijít o tu zahrádku? Nedupej, fakt mi na to nedupej, Mory, já se teď o to fakt starám. Kdo do mě strčil? Mory, že jo, já bych asi do tebe nestrkal, když je to moje zahrádka. Každopádně mám tady ještě připravený tři čínský oby z minula. Má Mory? Jo, dík. Tady máš jednu? Děkujo. Co ty máš tady? Kámo, ať už tady konečně jednou dobrý. Nenič to. Nech to bej! Vole, já můžu přijít oba na ty nebyle. Ty si s tím dělej, co chceš. My jdem. Ale můžeš to náhodou přenést s tím přenosovátkem, co ne, jsme měli. Ne, to je nabedný. Dělej si s tím, Cuky, co chceš, my jdem na čínský bohu ústřednu. Dobré, já to tady nechám, kámo. To nebudu otvírat, ty magore, vole. Ještě přijdu o barák vůbec. Tak to nebude dokonce. Tak to teda tím silktačem. To nepůjde, to nepůjde. To taky nepůjde. Jo, ne, podívej, já to vykopu. Nekopej to, Mory, nekopej to. Nech to! Nekopej to. Jde o můj barák, vole! No a? Podmene, já ti to vrátím, kam? Nevrátíš. Mi, no to si kuře, ti to vrátím tohle. Jdeme na naši čeňku ústřednu. Je to na tvém pozemku, což znamená, že to je tvůj problém. Jo, teď v pořádku, já tak kolej, jako... Kolej, co bylo po píči, že kdyby to třeba 15 dílů zpíval, jakože tam je, ty vole. Kup za naši. Přišel creepa a odbouk mu to, vole. Ach jo, tak prdneš tam Mory? Já tam prdnu. Něco dobrýho. Tady je nějak divně zbarvená, kámo. Pojď sem. Tady je skažená, pojď sem, Jum. Tady je divně zbarvená. Není to s tím náhodou. Ale měl si celkem poslední dobou smůlu, teď vždycky by podle mě teďka se ti to podaří. Už zase. Proč se zase nic nestalo? No teďka to zase napsal do chatu, you have escaped the wrath of the chin cubes for now. Ach, no tak máš štěstí, vole, furt. No to je fakt teda štěstí, vole. Já se bojím. Jakoby minule, když jsem to napsal, tak potom bylo fakt špatná. No byla, no. It's raining cats and dogs. Oni prší kočky a psy? What? What the fuck? Ale oni jsou rovnou ochočený. Vždyť jsi tvoji všichni. Ne, oni mizí. Ne, oni mizí. What the? A vy jsi pojmenovaný. Kámo, jak dlouho tady budou pršet kočky a psy? Deliver. Kámo, koukni nahoru. Koukni nahoru. Koukni nahoru, to furt padá. Už ne, už přestali, dobrý. Dobrý, ty vole. My jsme asi koukali, kdyby to tady na nás padalo celou sérii, jo, teda celou, kdyby celý to bylo, video. Kdyby to bylo moje. To bylo jako piči, vole. Ty vole, no, tak pískal. Ty, no, tak by ti všechno zabil, vole. To, že bys pískal? No já tam nejdu, vole. Kámo, dělej, vole, to se nic nestane. Ne, já to nebudu otvírat. Bude... Abych, kámo, abych mi tam nechal, ať to uctívá. Nebudu to otvírat. Ne, já to, hele, na konci série to otevřu. Cuky, přísahám. Ne, na konci série. Cuky, přísahám, že když by se ti něco rozbije, tak ti postavím vilu, kámo, kterou si ještě životě neviděl. Ne, já to nechám. A hlavně, že postavím zahrádku, takže to jdu rozbít já dobře, jak chceš. Ne, na konci jo, série. Mory, nenič to, Mory, nenič to. Jdu to rozbít, vole, jo, jdu to rozbít. Mory tam zůstane, nechý tam. Ne, nezůstane, jdu to rozbít, vole. Kámo, tatej zůstane s náma. Mory, jestli si chceš vybít agresi, tak můžeš na někom jiným, jelikož tady furt máme toho draka. Jdu na ní. Ninčí. Víš, co se stane, když zničíš? Víš, kolik pak budeš mít baráku ty? To nevadí. Já tam dám 3x3, vole. Tak to ne, vole. To jsem chtěl udělat tobě, bože, jako pomstu. Dát ti 3x3 do prostřed baráku. No počkej, ale dělal jsem soused, vole. Nedělej. Jak se vůbec získávají ty velký chainscuby? No, dáš 3x3 vedle sebe, ono ti to udělá větší, že jo? Fakt? Jo. Tak to udělá, počkej, kolik uděláš mám? 3x3 chainscubu a ono ti to udělá tu velkou. Počkej, já mám tady nějaký ten, ty vole, nějaký achievement tady jsem dostal. Jo, za ten, ty pičo. Zavře mi ten komín. Co jsem tady vlastně dělal? Jo, promiň. Čum, co jsem dostal? Jo, no, jo, to mám taky. To je ten bůk na to, aby jsme věděli, jak na ty vzducholodě. Yes, yes. Ale Mory, kolik máš bodů? Když taký kupa, můžeš udělat velkou chance cube, jakoby. Já můžu koupit dvě. Cuky, ty? Já mám 300 pádel, takže taky dvě. No, já můžu koupit tři. Takže nám to nevychází o dvě. O dvě, no. Ale koupíme, naši... ne, asi. Jo, určitě to někdy uděláme, ale teď to kupovat nebudu. Nebudeme kupovat vůbec? Okay. Já šetřím teďkon, já jsem takovej ten, co se nám tady stará o budovy. Jo, ok, já, tak já mám 500, jo, takže jako mám na 3, no. No, yes. no to časem získáme, tyvo, to bude bomba. Já jsem ten, co se nám tady stará o budovy, takže o já to pak chci hlavně bomba. Kytičky. No, to je hlavně náplň. No, jdem vybít toho draka. No, let's go, konečně. Zahubnej drak, jdeme ho zničit. Má ho zničit, Cukio, nejdřív. Už nás tady moc dlouho terorizuje. Nebij mě, jo, já jsem byl sám sebe, ok. Já to je debil, ale fakt debilní koko. Oši, já teď budu cestou sbírat kytičky a květinky, protože já jsem ten, co se stará o zahrádku. Počkejte, já jsem si něco zapomněl,
měl jojo. Jojo. Já si jojo vzít nemůžu, už mám skoro zničený. No. Můžeš se tím jojem chytit na draka a on odletí a ty poletíš s ním. Kámo, co asi chci udělat? Kámo, hádej, co chci asi udělat, ty vole. Ale počkej, jde to, zkus to třeba na krávu. Nebo na něco, jestli to funguje na moby, že jo? Jo, jasně. Ne, já jí mydlím tím. Jaha. Tak to je škoda. To bylo hustý, kdybys tam bydlel draka, nejednou odletěl s ním. Nejednou odletěl a Mori letí za ním. Kde je ten drak, já on by měl být tady s tím směrem na west. Jo. Já vím, já jsem se dovedl, no, vidím. Já ho vím. No. Tam ho přece odlákal Mori, ne? Ty vole, ty vole. Už ho vidím, už. Už ale jede jako. Ty vole, počkej, já máte lahvičky na krev. Já mám, to mám připravený. Jo, on jde po mně. Dobré. Au, ty krásu. Dostávám strašný hel. Kamu, teď on letěl na náš. Počkej, já mám poťák. Ne, tam nelítej. Kamu, přistal. Já potřebuju vodu. Já ji nemám, kámo. To taky ne. Dostává bídu. Já ho střílim. Dostává kotel ode mě. Ode mě taky, dávám lukem. On má strašně málo. Au. Au, dělej, dám mu hlavu, sleduj. Dej mu, pojď. Mamo, dal jsem mu jí. Nice tuky, jsi buch. Ještě jednu potřebujem. Au, já jsem mrtvej. To přežiješ, Mori. Je fakt low. Já umírám. Dujujem. Dobrý, přežiješ. Au, jsem v piči. Jsem v piči. Já mám půl srdíčka. Jsem v piči. Já taky. Kámo, má strašně málo. Nice, je dostane. Dole, ne? Není, je minus. Nice. Takže já jsem se obětoval pro dobro. Ale počkej, že... vysaj ho, ať máme ty meče zase kvalitní. Kamo? Ne. Aaaa, to je ten Bambi, nebo jak on se jmenoval? Koplík. Bacha! Co to bylo? To je. Nevím, tady nás něco udělal sebevražný nálet. Nevím, ale já jsem si dal nějaký speciální efekt a nevím, co mám za efekt. Cukio Batužek. A kámo, na mě se Google prostě. Já vím, ale vypadá to strašně dobře. A jinak Drax z prvního dílu je mrtvej. Byla to tier 3. To nic moc, vole, jsme lepší. Marine, že to ztratíš. Nestratím, neboj. Já jsem musel. Člověk, který nikdy nic nestrácí. Pojďme to odníst domů a rovno se vyspíme. Počkej, co jsem chtěl udělat, já jsem něco chtěl udělat, a nevím co. Jo, už vím, chtěl jsem dát ten checkpoint. Vybrali jste velmi originální jméno, což vám děkuju. Protože je taky, vole, nejoriginálnější. A pokud jste určitě neviděli Moriho díla, dívíte se, proč máme takovýhle pejsky, tak to všechno zjistíte u Moriho, takže tam určitě běžte taky kouknout. No to doufám teda. Jaký myslíte, že to je jméno? Rudolf! Lobodok. Správně. Co jinýho by to asi bylo, že jo? Máme svýho Lobodoga. Já jsem myslel, že se bude jmenovat jenom jako Lobotom, ale dobře, ne. Tohle to je lepší. Ale k té textuře se podle mě hodí. Jo no. Hej hoši, ale já potřebuju sehnat Darkwood. No tak... Jo, to je pravda, ty vole, tak se někam vydáme. No tak můžeme jít třeba, se hele, najít Darkwood. Kudy řekni, jsme ještě nešli? Mori, řekni 1-4. Já si zatím zkoumám další ty. 3, takže poběžíme na south tudy. Vyčkejte ještě, hoši, já si tady schovávám zase... Nemáme na to čas! Ale já si tady schovávám všechny bylinky, co jsem nově objevil. To by taky mohl. Skvěděl jsem ti ananasy. Tady něco je, hoši, tady u mě. Kde Mori se? Oh, koukneme se na kouknem. Pozor. Kámo, nebude to zase ten čaroděj, ne? Ne, není. Co je tohle? Oh, hoši, ty jsou nějaký ty knížky. Knihovny. Koukni se tam, když tak to vyber. Ty jsou to. A ty jsou hezký ty knihovny, ty si dáme nahoru do skladu. Jonkni to všechno. Už to jonkuju. Tady to nevykopem, potřebujeme. Lul, tam něco můžeme dát, čum, mě to vzalo krumpáč. Vrať mi ho. Ty, jak ti to vzalo krumpáč? Pravím na to klikní krumpáče. Ne, počkej, ty jsi Iron Mage. Jo. Hele! Dík. Lo, a to je hustý, to chci domů. A on to nejde zničit, to se nejde vykopat. Ne, jde asi, ale tím, že o Diamondovým. Ne, nejde, to bys viděl. Ono vlevo nahoře ti to ukazuje, že jo, že tam je křížek u toho. Tak si to ty označ. Nebude to nějaká dimenze? Označovač. Ne, nebude to nějaká dimenze. Nebude dimenze, tak počkej, já si to tady označím, počkej. Bude levitátor. Levitátor, jo, tak dobře, waypoint. Levitátor. To je z javoru, nebo? Jdem. Co to je za dřevo? Jaký zvnilý dřevo? Ale ukradl ty knihovny. Je to jaký zvnilý dřevo? Medvěd! Kde? Tady! Hovno. Medvěd! A medvěd! A jo! A medvěd, aha. Kámo, on byl agresivní, on tam má malý, ne? Není agresivní. Ah, je! musíme ho bohužel utratit. Ne, kámo, má mládě, se na to no, tak utratíme lidi to mládě. Ne, kámo, to se v přírodě taky nedělá, že když má někdo mládě, tak se nezabíjí. Hele, my tady máme i džungli, co to je? Koukněte se jenom tamhle. Tamhle je jungle strana, kterým prostě houby. Jo, no. Je. To nevidíš. Je tamhle, aha, lol. Co tady máme? Ale slime boly. Mori, můžu ti vrátit ty slime boly už. No, ještě můžu vrátit, prej. A Cuky, máš tady hodně stromů. Hele, dark tady máš. Ale je tam dark? Dark sapling, no jasně. Jo? Tak ber, easy. Spruce to ne, počkej, ty jsi ho vzal, Mori?
Ne, nevzal, je tam furt. Jo, tady Dark Oak Sapling, ale potřebujeme 4, ne? Ne, můžeš mít i jeden, můžeš mít i jeden, a pak jsou 4, jsou... Vidíš, to je ta hlína, Mori. A to je ta zmačkaná hlína. To není? Ne, to no není ta kompresovaná. To není, to je Moodbreak, ne, to není kompresovaná ta hlína, ne. Tak už jste ready na čaroděje. Kam to zase bude, ty tam sám, ono nás to tam zavře, že jo? No jo, pravda, pravda, máte pravda. Ale tam, tak, jo. Pojďte, pojďte ještě tady, kousek. Dobře, tady, dobře. Tady něco je. Taky. OK, to je nějaký tábor, to vypadá nebo něco takový, jo. Ale nevím, co to je vůbec, tohle. Tak to asi je úplný hovno. Jo, vypadá to jako úplný hovno, no. Jsou jenom nějaký jiný bloky, no. To je nějaký hovno, nedosoura. Tam je čorny! Ty vole, kolik je tady těch čorodějů? Tam je šmajdal, těch je tady hodně. Tak to uděláme postupně, jo? Tak postupně. Takže pánové, hele, počkej, stůjte. Hele, pojď sem, Boťo, dívej se na mě. No, dívám se. Počkej, v obráceně, já musím být vůdce, jakoby, že se takhle. Jo, promiň. Schodíme ho dolů. Tak pánové, ne, počkej. Takže pánové, jo. Poslouchám. Já už jsem byl v několika válkách, jo. Mm-hmm. A tady to, zrovna jsem proběhl s váma, my jsme minule udělali chybu, že jsme šli z jedné strany. Tentokrát napadneme nepřítele zprava, zleva a zepředu. Bohužel ze zádu nemůžeme, protože to zapraví. Oh, tam nahoře je něco! To je zase to. Sorry. Dobrý. Koukej na mě, Cuky. Jo, sorry. Protože ze zádu je to samozřejmě, nelíbí se nám to, jo, ze zádu, ne. Ne. A za druhý, nejsme čtyři, takže budeme mít trojuhelníkový útok, je vám to jasný? Je nám to jasný. Já jdu ze strany tam, Botman zůstane tady a Cuky půjde k ovcím. Tak, 3, 2, 1, útok! Jej! Tak, smrdi! Beru je ojem. A hořím! Já nic nevidím! Dávám mu ojem. Mrtvej. Já jen mlátím, já nic nevidím. A už jsem mrtvej. Dobrý, už jsou mrtví. Hudba nějaká. Bylo rychlý. Oj. Není záč, joši. Krystalu jak blázen. Kdo to vybral to oko hned? Já jsem na to klikl. Kámo, on hned vybral oko. Dobrý. Okej. Okay. Víš, jak máš vždycky ty spellbooky některý a máš tam u nich takový ty šifry? Tak no. Tady tímhle s tím je můžeš přečíst. Jo, takže uvidíš jakoby, co ti to dá. Jo, přesně tak. Chápu. Tohle by se si chtěl udělat, tohle bychom mohli z tady toho bloku udělat pak nějakou místnost, kde budou všechny takovýhle píčovinky, yes, víš, jako yes, ty technické věci. Yes. Já je sbírám. Jo, já vím, právě proto taky. Tak já hodím, na tady jo, máš. Jo, hoďte někdo třeba ke mně, ať to máme u jednoho jenom počkej, člověka. Počkej, tak já vemu ještě. Nebo ale, Cukyho, Cuky má baťuže. Já mám všechny, jinak mám vítěznej dort. Vítěznej dort? Jo, tady, dejte si. Počkej, já to tady ještě vylepšuju, tak. Tady jsou vlastně ty knihovny. Věže, nevěže, pověže, nadvěže. No. A on je nejdřív kámoš, já nevím. Tak ho nešvějte třeba. Tak stůl mu vezmu. Ty vole, už asi není kámoš. Jo, už je nasranej. Ty pičo, au vole. On má HP. Hagride. Kdyby jsme nebyli tři, tak nás to asi bolí. No, ani jsem nedal, ne? Ani. Ne, nedal. A ty knihovny si chceme jako. No přesně to žrát. Proč? Kámo, třeba fakt ten čaroděj je jako fakt hodnej, dokud mu jako fakt nic začneme co nebemeš klipovat. Nebemeš stůl, no. No jako on je hodnej, dokud mu něco nevemeš. No, tak pome příště, až ho najdem toho dědu. Příště se dědu. S ním kamarádit. Zkusíme jako, dáme jestli třeba nám něco nedá, jestli nebo něco takový. Yes. Jdem domů, kluci, já mám strach. Jo, jdem. Tak yes, můžem. Jdem pěšourem. Můžem takhle vzít trochu zleva de facto. Máte jinovej point na home? Plánujou se večer nějaký jako horší věci, nebo ne? No to nevíme. No, zatím jsme taky čaroděj. Asi. Je taky čaroděj? Jo, to není, jo, to je růžová věž, ale. Je to čaroděj. Tamhle je další čaroděj, ty vole. Jako těch věží tady máme hodně označených, těch jako to pak můžeme procházet. A já si myslím, že oni nám třeba něco budou dávat, ale to musíme pročistit. No. Ty piť, no tak tohle. A jo, tady další. Tady je gamo skeleton z... Tady je další drak? Ne, co to tady je, halo? Jo, to je ta díra pod meteoritu. Kámo, já tady mám spirita. To, kde já běžím? A to jsou ty duchové jenom, ne? No jasně, ale kámo, ono to vypadá jak slimeík malej a je to strašně roztomilý. Kámo, si to vem domů. Cuky, pojď to označit. Tady je to, ostrov lítací. On umřel, on se zabil. Jo, já ale ten největší už. To je nějaký jiný. Nějaký větší, no. Počkej, tak já jdu k tomu. Mori, pojď za mnou. Já tady vykopávám ty berybaše moment. No to bude ten, jak jsme minule tam šli a jak tam nic nebylo. No ale to byl jiný podle mě. Jo, myslíš? Já si myslím, že jo. Já si myslím, že to bylo tady tam přesně. Ale vem když tak dýni, Boťo, vem když tak dýni. Dýni? No, dýni, přesně tak dýni. Mám nějaký, ale my už máme nějaký dýni. Jo, dobrý. Já se snažím nazbírat úplně všechno, aby jsme měli. Kde seš, na? Tady máš semínka. Jo, děkuju. Jsme se mu mohli schovat. Tady něco roste, Cuky, na tom stromě napravo. No to už mám sebraný, to jo, jsou ty. Zapomněl. To jsou ořechy, neboj se. Farmář tot.
Kámo, já to tady pobíhám vždycky a hledám tady, hledám, co roste na stromech. Jo, no, prskni to. Počkej, já musím zase ty, že jo? Já musím rozložit ty bloky. Čau kluci, jsem doma. Dej tomu kotel. Ty vole, dal jsem jich tam 19 a nic. Já myslím, že musí být 4, kámo. No, neměli by, myslím teda. No, dobro, by neměli být, ale. Já jsem klasický hlava. Kámo, nic to nedělá. Jako já mám 3, když tak. Jakože dohromady. Chybí jeden. Nejde to, hochu. Nejde to a použil jsem na to, já nevím, asi pět těch bone bloků. Hele a Boťo, jelikož tě mám rád, hele, jelikož tě mám rád a nechci ti škodit. Aha, mám cuky. Tak, jo, tak tady ty budeš spát s červem. Chceš hodně dík? A jo, ty dík máš 5, co děláš, vole, tak mi stačí jeden. Budeš spát, nezabíjej ho, jo, neboj. Jdem dárek pro tebe. Promiň, promiň. Tak a sleduj, teď ho ty postavíme podle mě. To není sranda totiž. Ne, jich mám 5, vole. No! Krása. Ty pičo, jaký Gandalf. A necháme ho tady, jenom pár si vemem z toho, tak? Tak tady máš, teď jeden visí. Takhle, tak. No a máme necháme tady, tady ten náměstí strom. Kámo, ty ugly je parádní. Nech tady, jo, je to ugly. Nech ho... Kámo je hnusnej. Tak já jdu něco vyrobit, Boť, jo? Tady musí být monumentální strom, třeba z Twilightu. Správně. Takže mentální strom? Jo, aha! Pomůžu, no, tak mori. Ježíš, už vím, kluci. Už vím, jo, už vím. V pořádku, moje chyba. Já jsem chtěl ty saplingy, ale taky nic. V pohodě, no. Bude hůř. To je pravda. Už to jdu vytvořit, kluci, jo? Jo, jo. Hoří! Cuky Blast tady uhodil, vole. Jo, jo, jo. Drák! Drák tady byl. Nebyl to Kyklop? Ne, ne, ne. Drák, drák. Drák. A na něm byl Kyklop. Na něm byl Kyklop. Já jsem si to říkal právě. Tak, hoši, jelikož já jsem ten zahradník, jo? Mhm. Hele, nevím přesně, jak to funguje, ale vypadá to jako síto. Jo, víš, co to je? No. Ty to nevíš? No to je síto. No, jasný, no. Tam se dávě nástroje, ty blbečku. Jako fakt? No tak to je to je dobrý! To je dobrý, že jo, to si teď dám k zahrádce a budu teď mít nůžky. A co to je tady to? To tam si koukej, no, nástroje tam si dáváš nástroje. Aha, tak to je úplně govno. Nebo item, no, jakoby, jakýkoliv. To je právě super. Třeba než vyjdeš na bitvu, tak tam máš meč, že jo? Ale já tam dám ty nemůžu tam dát kosti, škoda. To je dobrý, to je takhle. Dobrý, to se mi líbí, kámo, jak to tam je daný, že jo? Yes, yes. Potřebujem. A ty hlavně, si chceš vzít luk, že jo, na bitvu, tak si vemeš luk. Když si chceš vzít meč, vemeš si meč. Chceš si vzít lopatu, vemeš si lopatu. Nebo tvojí mámu. No, ale máme teda splněný quest, chlapci, takže si ho odklikněte. A neodkliknu, neodkliknu, já už nikdy neodkliknu. Ježiš, za to jsou emeraldy, to je špatný quest. No tak jsem rád, že děláš emeraldový questy, Cuky. To nemůžu, že za to byly emeraldy. Pumpkin launcher. Tam je hustý, že tam můžeš fakt dát všechno, já jsem tam dal i to kopí do toho. Jo, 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 no, různý nástroje. Ty neděli, že jsi to věděl, protože ne, vole. Promiň, nevěděl jsem to, ty vole, dobře mory ty. Hoši, až uděláme tu kouzelnou místnost, tak tam dáme knihovny. Tak jo. Věď, kámo, tady to bude věcí, vole, co tady, kámo, ono furt hoří ty dřevo, chápeš? A jo. Každopádně, já vám děkuju, že jste se dívali, určitě lajkujte, odebírejte, kluky budete mít v titlu a mějte se. Ahoj, ahoj. Ahoj. Ahoj.